Tak při včerejším tréninku byl tady jako zajímavý dotaz, který se vztahuje prostě na všechny dojo a kluky jsem si vysvětloval, že potřebovali kluky a tedy spolupracovali. To znamená, že v podstatě byli jakoby jedno tělo. So, now he's doing such a day and now he's pushing the button, please keep your hand under. V momentě, kdy děláte ten pohyb, tak se nesnažte jako uke se přetahovat a nebo mít ruku od hlavy, ale spíš se jako schovat. Okay. And he continue to cut and cutting. A ty podáváte hlavě a pokračujete s tím pohybem, tak jak se ká. Ne, to ruku od hlavy a ne. So now I do such a way. And next is cutting. This is where he hold. I saw just push. Jo, takže to, co viděl, bylo tlačení, ale ne sekání. Tam potřeba, tam byl taky sek. Create this condition, next cutting. Please to fall safely. Don't fall in such way. Just to keep under this moment. He's moving. Snažte se tu ruku dál do hlavy, pak i ten pohyb. Pak ten pohyb je kurvovej. A nemáte tu ruku daleko od těla, kde je riziko, že si tu ruku někde zraníte. Never push, just cut. Tak nikdy netlačte, ale sekejte. Netlačí, ale seká. Pojďte, let's go.